Letecký průmysl citelně zaznamenal náraz koronavirové pandemie. Kdy lze očekávat zotavení do předkrizové situace z prosince 2019? Nebo jaké oblasti leteckého průmyslu budou i nadále růst? Více jsme o tom hovořili na konferencích Brno s viceprezidentem Svazu českého leteckého průmyslu Milanem Šlapákem. Jak koronavirus ovlivnil a jak z vašeho pohledu ovlivňuje letecký průmysl? Letecký průmysl zaznamenává naprosto bezprecedentní situaci ve své historii a bezprecedentní situaci, co se týče propadu objemu letecké přepravy. Každý tržní segment je zasažen trošičku jinak, ale pokud se podíváme na ten nejdominantnější segment, což je komerční letectví, tak zhruba 70% letadel na globální úrovni je uzemněno, není v provozu, nelétá a ty propady počtu letů se pohybují někde na úrovni 80%, záleží na regionu. A pokud se podíváme na prognózy, jak dlouho to bude trvat, tak podle našich odhadů návrat na předkrizovou situaci, řekněme na prosinec 2019, bude trvat někdy do konce roku 2022, počátek 2023. Jaký druh leteckého průmyslu v současné době roste? V tento okamžik, pokud bychom se podívali na počty letů, tak tam, kde nejsou propady, tak bych řekl, že to je stabilní. Tam, kde cargo padalo minulý rok, tak cargo nyní roste, protože převáží medical supply, medical evacuation a podobné aktivity. Nicméně, pokud to zjednoduším, tak co bude i nadále růst, nebo co bude stabilní, tak budou vojenské aplikace, drony, UAV aplikace, bezpilotní letouny. Každá země prakticky investuje buď stejně, nebo více do svých obranných aktivit. Bezpečnostní situace se nezlepšuje, spíše se zhoršuje, takže tento trend bude pokračovat. A zároveň vidíme příležitost pro trh malých privátních letadel, ať už turbovrtulových nebo proudových, kvůli bezpečnosti. Místo, aby se sdílel let na palubě s dalšími 200 osobami, tak buď tam budete sám, anebo v malém počtu dalších pasažérů. Jak hodnotíte pomoc státu v rámci covidu? Nemůžu to hodnotit napřímo, protože my jsme žádnou z té pomoci nevyužili. Do této chvíli jsme covidem nebyli zasaženi. Náš dodavatelský řetězec fungoval i nadále. Zaměstnance jsme neměli na povinné karanténě, protože nikdo nebyl nakažen a naše objednávky se krátkodobě ani střednědobě nepropadly. Takže není důvod žádat o nějakou podporu stát, ani to v krátkodobém horizontu nebo střednědobém horizontu neplánujeme. Samozřejmě nevím, jak se situace bude vyvíjet dál. Co si myslím je důležité z pohledu hodnocení této pomoci je, jak rychle přišla pro malé střední podniky, pro živnostníky si myslím, že přišla velmi rychle. Pro ostatní společnosti ta rychlost si myslím mohla být lepší. A druhá věc je, jaká administrativní náročnost je spojena s touto pomocí. Na konferenci jste hovořil o vyvinutí nového motoru. Můžete k němu něco říci? Je to motor, který se jmenuje Catalyst. V podstatě se jedná o motor kolem 1300 koní výkonu. A je to motor, který je takzvaný clean sheet design. To znamená, je to zcela nový design. Není to modifikace, není to modernizace nějakého stávajícího motoru. Je to zcela nový produkt, který se vyvíjí od nuly. A v podstatě ten, co bych vypíchl, je fakt, že jsme vzali prověřené technologie, super top class technologie z velkých komerčních motorů a ty přinášíme právě do segmentu malého a středního letectví a to jsou technologie, které dneska nejsou. V tom je ten motor revoluční. V čem se mění servis? Dlouhodobě ten servis směřuje k tomu, aby veškeré servisní zásahy, abyste jednak prodlužoval intervaly, servisní intervaly, to znamená menší administrativní i finanční zátěž na vaše operátory. Pokud má dojít k nějaké opravě, tak aby servis proběhl takzvaně na křídle, aby zákazník nemusel motor svěšovat z letadla, posílat ho nějakého servisního centra a tak dále a tak dále. K tomu ty technologie směřují. No a pokud to prodloužím takového hodně dlouhého, delšího horizontu, tak s využitím technologií, jako je umělá inteligence a s technologiemi, já mám rád to slovo průmysl 4.0, ale řekněme internet věcí, tak v podstatě bude dělaná diagnostika, nebo už nyní to začíná, že diagnostika toho problému je dělaná vzdáleně a potom se vyvíjí aplikace, a to už jako hodně high-tech, kdy v podstatě se vyvíjí malí roboti, který vydáte přímo do toho motoru. Oni docestují to konkrétní místo toho motoru a tam provedou tu příslušnou opravu. Jo. Takže tím se všechno opět zrychlí, zjednoduší a hlavně zlevní. Jaká je budoucnost GE Aviation?
Pokud se podíváme na G Aviation, tak historicky G Aviation je extrémně úspěšná společnost. Pokud se podíváme na rok 2019, tak jsme opět končili rekordní rok. Backlog na konci roku byl nějakých 270 miliard dolarů, tržby byly opět rekordní a tak dále, profitabilita také. Samozřejmě ta stávající covidová situace ty křivky posouvá podstatně jinám, nicméně jsme lídr na trhu, co se týče technologií. Ty motory mají v sobě technologie, které nás odlišují od konkurence. To je ten důvod, proč máme tržní podíl, jaký máme. To je důvod, proč každé dvě sekundy před covidem vzlétalo někde na světě letadlo, které bylo poháněné našimi motory. A toto bude pokračovat. Takže ten náš tržní podíl bude pokračovat i dál. Nicméně ty objemy následujících 2-3 roky budou nižší, než na které jsme byli zvyklí. Je to krize, okay, jako víme, jak ji řešit. Firma tím procházela v minulosti několikrát, takže dojde k nějakému přenastavení kapacit a budeme takhle pokračovat dál.